Čau, já jsem Dervex, máme tady další ráno, dneska je neděle, pojedeme zase na chatu, jeden vatek. Na chatě bych jsem chtěl jet na kole. A chci vám to natočit, tak si vezmu tu sportovní kamerku. Ok, já jsem teda na chatě, dneska se stal trošku později, už je asi 11:30, takže půjdu za chvíli na oběd. Ale dneska si chci dojít na náměstí, asi pro fakíra nebo něco takového. Ok, teďka si ale zajedu trošku na kole, protože jsem nejel fakt dlouho. Naposled asi před 3 týdnama, ale to jsem měl asi 2 kilometrů jenom. OK, mám nápad, jak to dneska udělám. Teď je 12:30, takže půjdu na oběd a pak se tu pojedu na kolo. OK, už jsem z toho kola přijel, mám zase to fakt radost, nečekal jsem, že to bude tak dobře. Akorát se poprchává, tu kameru jsem měl mít na hlavě, že ona mi tam nějak blbla, protože se mi vybíjala. A tak mi to táta tam vlastně přidělal na řídítka, tím popruhem na hlavu, nechápu, to tam nějak drželo. Doufám, že se vám ty záběry líbily. Nastavil jsem si to na HD 60 fps, ať když tak můžu zkumovat nějaký záběry. Doufám, že se vám to teda líbilo a chceme jezdit takhle každý týden.